si? Pozor. Ty jak ty, kurva. Tu docela bomby. Nevím. Do tu druhou ne, ještě tam druhou stranu ještě uděláme a potom do druhé, do třetí asi. Přes 2-3 hodinky. Řekla? Jdeš někam? Tak nemusíš se sama. Ne, no počkám, samozřejmě musíš počkat. Ale kdyby to bylo nedoštěl, víš, tak do teď se tím opínal nechat. Potřeboval ukončili doštěl, víš. Tak poslouchaj, tak dobré, tak. Nemusíš tu zůstat. No dobře, a jak se dostanu? No. Vydržíme to hned. No. Odneseme si dřevo, půjdu s tebou a vrátím se zpátky. Není problém. No ale bude si muset natankovat. Říkám, tam je rezerva, jsem měl ztrátu, aby... Aha. Víš? Jo.